pokoj a dobro. Zdravím. Tak co? Jak se cítíte po neděli dobrého pastýře? Cítíte se být opečovávanýma ovečkama, který mají toho hodného pastýře? Tetelíte se štěstím, jak je o vás postaráno? Že se nemusíte ničeho bát? Že víte, že máte ten ovčinec, kam jednou si vás pěkně dovede? Nebo se necítíte tak? Nebo jede něco ve vás, říká, já tady nebudu dělat někomu nějakou ovci, já mám vlastní názor, vlastní svobodu, vlastní sílu a tady někdo za mě nebude dělat nějakou hloupou ovci. I to se může stát. A taky samozřejmě, a to nejčastěji, se pohybujeme někde mezi tím. Že někde to naše starý já pořád ještě si tam chce tvářit důležitě, významně, hlavně svébytně, dělat si všechno po svým, jak chce, a mít svůj vlastní názor a postup a recepty si života. Ale zároveň věřím, že taky máme tu touhu a i zkušenost, že vlastně jako když to necháme na něm, že to je lepší, že to je vončo. A teď se v tom tak jako potýkáme, no a máme zbytek života na to, aby to dozrálo a překlopilo se to do toho, že chceme být ovečky, že chceme mít toho pastýře, že chceme se jím nechat určit úplně ve všem, že chceme, aby celé to naše srdce zpívalo, ty jsi můj pán, ty jsi král, vládni mi, ty jsi nade vším, mě to těší, já z toho mám radost, já už nic víc nechci, chci jenom o tvých dobrodiních zpívat a jsme u těch žalmů a můžeme jet, žalmy jeden za druhým. Jak úžasné je být Božím dítětem. Tak to vám všem moc přeju, aby se to v nás takhle posouvalo, dozrávalo, aby jsme neuvízli v nějakých těch zbytcích toho starého já, který si tam drží ty svoje postoje a nechce tam pustit Pána Ježíše a tak brání Božímu království, aby přišlo. Já vám povím na závěr dneska vtípek. Slyšel jsem ho a mě se strašně líbí a má takovou svěží výpovědní hodnotu. Představte si, přijde po smrti k nebeský bráně pan teolog. No, nová doba, pronikla už i do nebe, takže už tam není svatý Petr. Je tam zvonek a mluvítko. Tak ten teolog přijde, zazvoní a ozve se hlas. Dobrý den, co si přejete? Teolog řekne, no tak jdu do nebe. Ten hlas na druhém konci mu řekne, no a znáte Ježíše? Teolog se zarazí a řekne, no samozřejmě, teď jsem o něm celý život vyučoval. Tak v pořádku, tak se posaďte tady na lavičku a počkejte. Tak si tam sedne, za chvilku přijde pan farář. Přijde, zazvoní na zvonek a ozve se, dobrý den, co si přejete? Farář tak trošku zaskočen řekne, no tak já jdu tady do nebe, no a znáte Ježíše? Samozřejmě, když jsem pan farář, když jsem celý život vedl ovečky k němu, celý život jsem mu sloužil, tak to víte, že ho znám. Tak na tom druhém konci se ozval, tak v pořádku, tak se tady posaďte vedle toho druhého pána a počkejte. Tak si tam sedne, oba sedějí, nic se neděje a za chvilku se přibelhá jedna taková stařenka v oholi, ani neví, co má dělat, tak jí poradí, tak musíte zazvonit. Tak babička jde, zazvoní a ozve se, dobrý den, co si přejete? A babička se usměje, řekne, Ježíši, to jsi ty, já jsem tě poznala po hlase. Tak to vám přeju, abyste poznali Pána Ježíše po hlase a nejenom až u nebeský brány, abyste ho poznávali už teď, protože moje ovce znají můj hlas a jdou za mnou. Říká Pán Ježíš, tak ať k ním patříme. Mějte se hezky.